Přijeli jsme do školy v Dynákově. Zeptat se paní Čelka na soutěž hejtmanů v pohár. Dobrý den. Dobrý den. Po kolikáté jste se zúčastnila soutěže? Tak zúčastnila jsem se již po třetí, po prvé roce 2015. Jak se vám dařilo v minulých letech? Pokaždé jsme obsadili třetí místo v kraji. To je úžasné. A co vás na soutěži tolik baví? Děti mohou soutěžit, porovnávat se, kdo je rychlejší, rádi překonávají nejrůznější překážky. Co by se zkázala školám, které tuto soutěž neznají? Že o moc přicházejí. Jak to vidíte letošní rok? Snažíme se umístit, co nejlépe to jde. Děkuji za rozhovor. Jste má jako reportérka Natálka Kontecká. Také děkuji, nashledanou.